Bart Černík o víkendu najezdil hodně kilometrů po pátečním výjezdu pod Ještěd. Byl vyslán v neděli dneska do Picador Country, aby sledoval debut Františka Straky na lavičce Dynama České Budějovice. Barte, čau, tvůj první dojem z toho mače. Čau, zdravím všechny. Vlastně po 30 minutách jsem si říkal, že je hotovo, že vidím ty samé České Budějovice, jako jsem viděl dřív, možná ještě trošku horší, protože nebo naprosto jsem tam viděl ty stejné obranné chyby, co jsem viděl před týdnem na Slávy. Hodně naivní bránění, nedoplňování vlastně té obranné řady skřídel. Pardubice vlastně, jak měli šli do protiútoku, tak šli víceméně jako třeba alespoň 3 na 3 nebo 4 na 4, v nejhorším případě 4 na 3. Každopádně ve druhé půli se to ohromně zvedlo. Myslím, že František Straka byl na tiskovce taky s tím jako spokojený. Sám sebe trošku pochválil, že změnil rozestavení na 3-5-2. A musím říct, že v druhé půli České Budějovice naprosto dominantní výkon ve spousta věcech. Nevím, jakou měrou na tom jako se přičinili Pardubice, který hodně zalezli a vlastně ve druhé půli velice špatný výkon předvedli, ale najednou to s Českým Budějovicím jako klapalo, věřili si jeden na jednoho, vytvářeli si fakt hodně šancí, nakonec z toho byl teda jenom jeden gól, ale asi tam je na čem pracovat. Můj akorát dojem je takový, že já už jsem tady takovýhle zápasů viděl spoustakrát, kdy prostě si člověk odešel z toho zápasu vlastně s hodně jako takovým fakt příjemným dojmem z toho, jak to Budějovicím klapalo dopředu a že si zasloužili víc. A tak měl pocit, že se to zlepší hned příští zápas, ale hned příští zápas byl zase nějaká krizovka. Takže dá se na tom druhém poločase stavět, ale úplně bych neřekl, že to je tutovka. A řekl bys, jako, že největší problém toho týmu jako fotbalové je jednoznačně v té defenzivě? Naprosto, stoprocentně vlastně kapitán, nebo dosavadní kapitán Havel určitě nepatří mezi jako asi kvalitou, mezi prvoligový obránce. Myslím, že i František Straka v něm tolik neviděl lídra, hned v prvním zápase předal tedy svoji kapitánskou pásku Zdeňku Ondráškovi. Nová posila Kekejsen, který vlastně se dneska uvedl naprosto příšerným vlastním gólem v situaci, kterou nemusel ani řešit, hlavičkoval zpět dozadu, dal si hned vlastní gól po 10 minutách, který Budějovice absolutně načal, vypadá velice špatně. Další hráči, kteří přišli, se úplně neprezentují. Nevypadá to prostě vůbec, ta obrana nevypadá fakt prvoligově a není hlavně dostatečně zorganizovaná tak, aby jim třeba vypomáhali dostatečně střední záložníci a křídelníci. Takže když tyhle ty hráče vlastně izoluješ a v protiútoku jsou úplně bez defenzivní podpory dalších hráčů, tak je to na nich hrozně vidět. Dneska taky na pravém beku Dynama, který vlastně byl jako jednoduše obejít hrozně, myslím, že před třetím gólem. Je to tam hrozně vidět, jediná troška světlá výjimka je tam stále Vincent Trumer, o kterého v letě hodně stála mladá Boleslav, ale zatím tam zůstává v tom Dynamu. Každopádně chtěl bych vyzvednout jedno jméno, Čoudek, stoper mladý, který přišel vlastně ve 37. minutě, hodně to zvedl, myslím, že si říká o základní sestavu, takže pokud vypíchnu aspoň jedno jméno z defenzivy, tak tohle. My jsme oba viděli Dynamo před týdnem v Edenu, pak přišla ta trenérská výměna, která byla dost nečekaná pro Leckoho. Několikrát se František Straka nechal slyšet, že kluci teďka musí pochopit, že musí do té hry hrát, dát jako srdce, blablabla, to už jsme slyšeli, že jo. Mně to v tom Edenu nepřipadalo, že by to jako odchodili nebo tak, nepřipadalo mi to úplně jako hlavní problém Českých Budějovic. Měl jsi z toho týmu teďka o víkendu pocit, že by tam nějak jako lítali do poznání víc, protože to trénuje Straka? Měl jsem z nich pocit víc aktivní, ale já bych taky neřekl, že to je proto, že trénuje Straka. Je to podle mě i proto,
že dneska to teda František Straka potvrdil na pozápasové tiskovce informaci, kterou jsem se taky dozvěděl dneska ráno, že dostali peníze hráči, což František Straka zmínil na pozápasové konferenci, že když hráči nedostávají, tak s tím neudělá nic ani Mourinho. Takže myslím si, že hned... Ale to stavu... já znám, ty vole, to se ti pak běhá, ty vole, hele, to seš tam úplně normálně jak znovu zrozený, to znám, ty vole. Je to tak, ale opravdu, ale zároveň s tebou souhlasím a vlastně jsem o tom mluvil i celý jaro, ten alespoň vždycky všichni ty hráči, a to byli i hráči, kteří měli už podepsáno jinde, tak vždycky... I když neměli 2 měsíce výplaty, tak vždycky prostě na tom hřišti šíleně bojovali. A to není i tak, jako že pak přijdou individuální chyby, obvykle to byly teda chyby brankářů, tak se tam tak jim to celé to snažení zkazilo, ale nikdy jsem neviděl na jaře minulý odevzdaný tým. A jsem ho neviděl ani v Edenu. Jakože nebyl to důstojný soupeř pro Slávii, ale nedovolil bych se je nazvat odevzdaným týmem. Nepřijeli tam jako nýmandi, jak říká kolega Kvasnica. Takže ani dneska teda nenastoupili jako nýmandi České Budějovice, ale asi se budou za tu první půli hodně jako kopat, protože kdyby hráli celý zápas jako ve druhé půli, tak jsem jako naprosto přesvědčený, že proti Pardubicím berou 3 body. Samozřejmě se tím musím zeptat i na to, jak probíhala tiskovka, protože to teďka bude nějakou dobu taky žánr, pokud se bude týkat nějaký pozápasový hodnocení Českých Budějovic, takže jak probíhala tiskovka, co tam padlo, a proveď mě nějakýma zajímavýma výrokama. S tím Mourinhem to bylo dobrý, co dál? Je to tak, vlastně tiskovka pana Straky tentokrát byl plný tiskáč v Budějovicích, což jako nebývá zvykem, to je takový taky docela malej tiskáč, kde obvykle, když už sem přijedu, tak tady sedím já a třeba člověk z jihočeský Drbny, nebo z budějický Drbny teda. Ale dneska to bylo plný, kamera ČT, všechno, tak samozřejmě čekalo se hodně. Samozřejmě Franz Straka hned při první otázce na zhodnocení utkání mluvil asi 5 minut, měl toho opravdu hodně na srdci. Každopádně mluvil právě o tom, zmínil srdíčko, zmínil Mourinha, zmínil vlastně i to, že Dynamo ve druhém poločase ukázalo, že má koule. A vlastně hodně vlastně, jak lehce se pochválil za tu změnu na 3-5-2, zároveň jako správně asi podotknul, on to zopakoval několikrát, že Pardubice se dostali 3x do jejich vápna a 3x z toho byl gól, což myslím si, že v první poločas teda vypadalo jako trošku hůř z pohledu Dynama, ale má naprostou pravdu nakonec v tom, že Dynamo prostě přestřílelo Český Budějovice, mělo 2x víc střel, mělo 10-1 nebo 11-1 na rohy, takže určitě má v něčem pravdu. Každopádně téma bylo i vlastně jeho hledání dosavadní asistenta, protože jak jsme informovali tenhle ten týden, tak ho neustále odmítají další a další lidé. Na to jsem se zeptal já, na to mi řekl, na to se mě prosím vás neptejte. Říkal mi, že to teda je to bizarní situace, je to, že vlastně, že řekl vyloženě, že to je zvláštní situace, že tady prostě tenhle ten týden dělal, co mohl, s trenérem brankářů, Pavlem Kučerou, a na tenhle zápas mu jako asistent vlastně pomohl trenér U19, za což mu ho zděkoval, ale prostě to není možný, tahle ta situace, aby prostě pokračoval dál bez jako realizačního týmu prakticky. To je neunositelný. To je, takže já jsem zvědavej, jak dlouho... To je bláznivý. Plný bláznovství a koho dalšího jako osloví, protože prostě, jak jsme slyšeli, tak je odmítá jedno jméno za druhým, no. Ale jinak samozřejmě řekl, na závěr řekl, protože on mluvil po konci utkání s Kotlem Budějovickým, který vyvolával i přes prohru jeho jméno, tak řekl, já jsem Budějčák, já už jsem tady jednou záchrannou misi prostě udělal, povedlo se to, zachránil jsem to tady, a říkal, nebojte se, dám to dokupy.
Ale krásný, my jsme spolu probírali ten jeho záchranářský jako track record a on opravdu není jako špatný, jo? To, protože on spíš těch manšaftů jako zachránil, než nezachránil. A no, já jsem na to velice zvědavý. Přijde mi to hrozně zvláštní v této době, kdy opravdu se bavíme o trenérských týmech. Už skoro nebavíme se, že o trenér, jako jo, je tam nějaký head coach, ale bavíme se o tom, že přijde někam Hiský s jeho týmem, Kováč se svým týmem, blablabla. Bla, bla. A tady to Borec dělá s Borcem z U19. No, nicméně, Barte, řekni mi ještě pár slov o Pardubicích. Blahopřejeme panu Saňákovi k první výhře. A jak se ti líbily Pardubky? Tiskový mluvčí Pardubic mi hned s potěšením zmínil, že byl velice rád, když viděl, že je David Huf v základní sestavě, protože si ho dal včera do fantasy. Ale co se týče Pardubic, já asi se to bude rozjíždět pomalu. Prostě ten tým má potenciál. Já jsem měl trošku obavy vzhledem ke všem těm hráčům, co odešli. Myslím si, že obavy byly i v Pardubicích. Myslím si, že obavy celkově v celém fotbalovém prostředí, hlasy, které různě třeba některý lidi odrazovali od toho jít do Pardubic, tak vlastně je to pochopitelný. Prostě ten odliv hráčů byl velký a důležitých hráčů. Každopádně dneska jsem tam viděl pár hodně zajímavých hráčů, kteří tu ofenzivu zase můžou jako poskládat, což je hráč z druhé rakouské ligy, který přišel, nasázal tam loni asi, nevím, 12 gólů. Leipold vypadal na pravém křídle velice dobře. Nový stoper z Nizozemska zahrál za Pardubice. Oba zajímavý. Jiří Saňák říkal, že si ještě musí zvyknout na intenzitu české ligy, že pokud něčím jako je ten český fotbal prostě velký, tak je to tou intenzitou, jestli na to ty zahraniční hráči opravdu jako zvykají. Ale jinak asi od nich nečekám od Pardubic letos jako žádnou roli černého koně nebo něco takového. Asi budou spíš v těch spodních patrech tabulky. Pokud se to jako nesedne dřív než později, tak bych klidně čekal, že skončí opět v té skupině o záchranu, protože ještě nevypadají fit. Ještě nevypadají fit, vlastně ve druhé půli úplně odešli a myslím, že i mentálně jsou trošku zabrždění, jako když vlastně zalezeš do svého vápna, necháváš se přehrávat Dynamem v situaci, ve které je, tak to trošku něco vypovídá o tom. Střídající hráči vůbec nepomohli, Tischler a spol. Takže je tam pár zajímavých věcí, na které se dá stavit, ale určitě od některých těch hráčů počekávám víc. Ale za mě jsem dával Jana Kalabišku, který prostě přišel ze Slovácka, ve třech zápasech dal dva góly, dneska výborný výkon, opravdu spolehlivý především v té druhé půli. Takže je neuvěřitelný, že jako 38 letá nebo kolik posila vlastně vypadá z těch Pardubic nejlíp. To byl fotbal. Fotbal je dost důležitý, ale já musím taky využít toho, že si na sebe na Twitteru prásknul, že si šermoval v mládí. Teďka já ti můžu říct, protože jsi mladší kolega, tak já ti teďka řeknu, jak ten news cycle bude probíhat. Jo? Teďka tři dny to budou všichni úplně hrozně jako milovat. S někým z těch borců se udělá rozhovor jako velký domagáče a pak to úplně, že jo, utichne a za 4 roky si nikdo nespomene a ani na jako jména těch kluků. Ale teďka to musíme využít a řekni mi prostě, jaký je to sport. Mě tam jako lajkovi. Mně to připadá, že to je hrozně jako na náhodu, že tam udělají takový rychle a je to nějak, jako dá se tam prostě zabrání, můžeš ta, sorry, ale jak to můžeš ovlivnit, když je to strašně rychlý, neříkej mi, že to jako jde nějak natrénovat. Jasně, že jde. Šerm je krásný sport, především právě mě to bavilo v tom, kolik jako různých možností a různých taktik a různých vlastně stylů těch zásahů můžeš jako praktikovat na soupeře, nebo prostě vymyslet, nebo jak každý ten šermíř trénuje trošku jinak. Ono takhle fakt pro toho laika se to blbě na to kouká, především v tom vrcholném šermu na té nejvyšší úrovni, tak tam jsou opravdu hodně rychlí. Ale zároveň jako je tam hrozně moc typů jako krytů, různých kombinací u těch vlastně bodů. Mně to přijde jako, že to je zábavnější v tomhle sport než spousta jako takových
teď prostě nechci hanit žádný sporty, každý sport je v něčem krásný, ale že sport, kde děláš furt to samý, třeba, já nevím, skáčeš na lyžích do dálky nebo něco takového. Prostě, takže přijde mi, že především pro člověka, který by s tím chtěl začít dělat, takhle třeba si to z televize tolik neužije, naživo je to teda ještě lepší, tak myslím si, že ho to začne bavit i především protože minimálně protože se začne nějak hejbat a může si takhle jako zasoupeřit vždycky jako s těma kamarádama, je to vždycky hrozná zábava. Jsme se nemohli vždycky dočkat na tréninku, až nás vypustí na planč a prostě začnem tam spolu jako měřit síly a je to fakt. Doporučuji každému, kdyby teď jako v těch příštích třech dnech ještě byla ta šermířská horečka a chtěl třeba na to poslat děti nebo tak, tak do toho. Ty tady na té fotce seš vpravo a vypadáš tam teda jako naprosto jako dominantně. Proč jsi s tím skončil? Skončil jsem vlastně asi z osobních důvodů, víceméně nějakých personál, jako fakt osobních, rodinných, a především jsem měl jako těžký hodně půl rok s maturitou, kdy jsem se připravoval na maturitu a úplně jsem vlastně, měl jsem toho fakt hodně, tak jsem vypustil prostě šerm, maturita, přípravy na vejšku, nějaký svoje věci osobní, a takže jsem vypustil šerm a na půl roku. A ten můj jako složitý rok pokračoval dál a už jsem se k němu jako nezvládl vrátit k tomu šermu a už bylo prostě pozdě příliš, no. Takže už jsem se spíš zase přeorientoval v tu dobu na hudbu, začal jsem víc hrát na kytaru, takže jsem přešel z jednoho koníčku vlastně na druhej, ale já jsem nikdy nebyl v šermu nějaký ESO úplný, já jsem začal docela pozdě, myslím, že v 11. Což jako furt neznamená, že se člověk jako nemůže někam vypracovat, když maká, což je na tom sportu taky dobrá věc, ale asi jsem taky tomu nedával, jakože bych byl v tělocvičně třikrát týdně nebo třikrát, čtyřikrát týdně několik hodin, prostě zvládl jsem ty dva tréninky maximálně týdně, ale musím se pochválit, mám doma zlatou medaili z mistrovství republiky družstev, stejně jako právě šermíři, teď kordisti na olympiádě, tak je to právě ta soutěž družstev, kde máš takhle jakoby tři kolegy, a takže jsme vyhráli na kadetský úrovni mistrovství republiky v Litoměřicích, tak tu mám furt doma zlatou, ale nikdy jsem neprorazil úplně nějak na těch mezirepublikových turnajích. No. Hele, to je náhodou moc hezký, jako život přináší různé etapy. Zkusil jsi si šerm, teď seš v Budějovicích za Francem Strakou. Poslední otázka na závěr, jednak díky za tvůj čas, a poslední otázka na závěr samozřejmě, jestli proběh Picador. Adame, tak to je jako, jsem z toho hořkej, Picador neproběhl. O poločase tam byla hrozná fronta u stánku a hned po zápase jsem si zbalil věci, běžel jsem tam, a normálně hned po zápase už jako stánek zavřeli, koukal tam na mě ten nápis Picador za 40 korun. A nevím, asi si tady ještě popojedu někam po Budějovicích, jako někam nějaký jako prodejny Picadorů a prostě nějak si napravím trošku jako chuť, protože myslím si, že docela jako tratěj na tom, prostě lidi mají hořký pocit prostě ze zápasu a myslím si, že jako jeden Picador s kečupem by jim jako trošku pomohlo, ale oni hned zavřou ten stánek, no, takže bohužel nic dneska bez recenze Picadoru příště. Ale hrozně si mě namlsal, já si nějaký jdu udělat nebo koupit nebo něco. Díky moc a uvidíme se brzo v redakci, čau. Díky, čau, mějte se, díky za poslech.